Matka nikdy nechce být u toho, když Barbiová upadne do vytržení. Podle mě ty její vytržení nemá ráda. Vypadá to, že je vůbec nebere vážně. Myslí si, že je to pýcha a že to škodí. De pro fu, de pro fu, de pro fu, dis. A mně se prostě nechce líst tam předem jako do toho hrobu, víš, mně to přijde nějaký jako... Ne, aby to bylo čistý, aby tam ten vnější prostor se nespojoval tady s tím prostě záhrobním prostorem, že to je jakoby neprostupný takhle, jo. Tam je to něco jiného, ale tady se to nedotkne, nikdo se toho nedotkne za celou dobu. A ona se tam až pak zjeví, tak já se tam můžu dostat jenom tím způsobem, že jako kdyby se zřítím do pekla, jo. No já vím, ale tady je to znesvěcení toho hrobu. Nevědí vlastně vůbec, co činí. To si musíte pokaždé uvědomit. Já vám nerozumím. Tenhle spolek, že neví nic o podstatě zbožných klášterů? Co pak u nás nebyli pokřtění, vychovaní, krmení, ošetřovaní? Oni, že nevědí nic o podstatě a smyslu řeholníků, to by přece museli být slepí! To oni jsou slepí! To, co dělají a říkají, přece jasně vypovídá o tom, že ve skutečnosti o Kristu nic netuší. De profundis clamaviat te. Bude oddělen koukol od pšenice, zatracení od vyvolených. Amen. Radujte se proto, nejmilejší. Amen. Najat nebem za denní mzdu, brousím si srp, abych požal úrodu.